Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Náš Míra. Tyjo, co je dneska vlastně? Dneska je pondělí, dneska jsem Pondělí. Já byl dneska, hoši, poprvé v práci, po těch 16 dnech nebo 14, nebo jak to bylo. Tak Po nějak svátkách. přibližně. Po svátkách, ano. Já sledoval Čau, tvý Luky, vysílání Luky tady je taky. včera. S Lukem pak dáme řeč, protože máme docela dobré zprávy, viď? Co? Máme dobré zprávy nebo ne? To máme. Mám nohu spravenou. Nohu spravenou. Ale mě už taky bolí míň, Luky, musím říct. Ta noha. Známá tamhle. Zdravíme do videa tetu Mácu. Míro, Ano. no tak co? No, My tak, máme jasný ten cíl, ne? Letos zařídit ty doklady. ano, a teď chci podotknout, že dneska volal Kadaši ráno hned, že už je občanka na světě, že už Už je vyrobená. Už je vyrobená. Chtěl jsem přijet do půl hodiny, jenomže tady to nejde hnedka tak rychle zlikvidovat, že jo. Takže jsme tam nejeli, tak já doufám, že nějaký okamžitý den tady v týdnu už prostě je. Byli ty měšťáci, jak jsem jim to řekl taky, tak jsou taky jako spokojení. Jo. A oni už tě chtěli rovnou jako odvízt na ten azylák, když budeš mít doklady. Ne. Hele, to chce opravdu tu léčbu. Opravdu nasadit Jako tu LDNku, myslíš? LDNku. Jo. A s tím Opravdu. ti ale pomůžou, ne? Bavili jste se o tom? No ne, já spíš jsem řekl, že ty si říkal, že by něco si zkusil, no tak... No zkusíme, Já bych byl velice rád. Jako. Hele, počítám s tím, že za asistence jako jich, jo, protože oni mají ty kontakty, že jo, oni vědí pořádně. Ale můžeme to zkusit, že jo, zkusíme se dohodnout, že jo. Zkusíme se dohodnout, bylo by to ideální. Já jsem Teďka třeba... od té občanky se to bude odrážet, že? Jo. No tak to jsi říkal předtím, no. Že... No, ale tak když přišla až dneska, je To je prostě super. hotová. Je prostě hotová. Hele, Že za půl hodinku já nepřijdu sem ráno. Jo, vzal si mě ty pytle. hele, já mám v autě asi 2 nebo 3 už jenom, No to stačí. ale Bude stačit. musím koupit, nestával jsem se na nákup, takže Potřebuju. já se tam otočím, já totiž odsaď musím jet ještě za Míšou. Lidi se často ptají na Míšu, jak se má, nemá. Míša, já vám řeknu asi pak na konci videa, jak se má, já se s ní dohodnu. Jo, ještě něco nechci. Počkej, já to jenom dořeknu, já totiž za ní musím jet a pak vám řeknu, proč jsem za ní jel a co vlastně, jak se má Míša. Co mi vlastně řekne, že můžu říct. Dobře. Tak, povidej, Míro. Dobře, já chci poděkovat stavby Bujárek, Aha. protože tý Sabině s pejskama koupil bombu s super. hořákem. Jo, dovez jsem ještě jináčí věci, dovez lopatu, všechno možný. Jo, teď koukám, že máš i druhý. Nebudu to, no to je Sabiny jeden. Jo. Ona ho jsem včera donesla, jestli bude vařit tady, že jo. Jo, takhle. No, tak, hele, Měla by každou chvíli dorazit, já nevím. Jo. To je slyšet, pojedej. Tak počkej, já to zastavím. Bylo vyřešený rychle. Já bych tě dovedl. Přišla Sapča, která nechce být na kameře. Nechci být na kameře. Abych ti pravdu řekl teďka. Jo, vy jste se nějak fotili, viď? Nebo co jsi říkal? No, já jsem to právě nafotil. No jo, tyjo, šikula. No, Ráďa to fotil. Jo, počkej. Můžu? No jo, a nesmíš to dát asi na to. Neboj, nebudu to dávat. Nebo můžeš, ale v obličej zaklej potom. Neboj. No ty jo, super. Že jo? No hele, co sníh, Míro, jsem se chtěl zeptat. Tak Radek hází, Lukáš taky, ten to profrézoval, abych mohl na záchod, že jo? Takže to je ideál. Jo. Je to tady. To jsi asi všim. Je to profézovaný, ano. Je to Lukáš to profrézovaný. frézoval. Tady je to vyházený, koupila se sůl, No ale nikam koupila nechodíš, se viď? lopatka, smetáček, nějaký ty žínky a mytí nádobí a záchodový papír a tak dále, co je potřeba, kapesníčky a tak dále. Ale nikam nechodíš, Míro. No maximálně na ten záchod zatím. No, na vozejčku. Jo. No.
Tak to... Prozatímně. No hele, mají přijít teď ty mrazy. No. Nebyla zima. Dneska bylo asi 6, 7, minus. Když si umíš Má být poradit. pak až někde minus 13. Jako. No, teď je 12-13 stupňů, ale když si trošku poradíš, tak to jde. Myslíš, že to bude dobrý? No, teďka bych opravdu potřeboval to léčení, že jo? V podstatě. No, tak musíš mít ty doklady a No, pak teď jo. to, že jo. To je od toho odraz, že jo? No, ale dokonce zítra, No, na zítřek v noci má být minus 15. no, teď A další den taky. já vím, no. No, nebude to srandíčka. No, kdyby byla velká zima, tak já mám ještě jeden spacák v autě od Dany, no. No. Ale Teď jde o to, jestli oni mě odvezou do města, nebo jsem se tě chtěl zeptat, že bys mě třeba ve středu odjel do města autem To neprací hlavně ráno. po druhé Práci. hodině. Ale no. Zavoláme si Kazašinu. jo. No, doufejme, no, to Hele. chcem volat, no. Já ti večer pohlídám Mirku. No, jasně, teď jo, tak jestli tady teď bude jo. Radek, tak... Teď jo, tak no, to- když tady Ale bude uvidíme, my teď s Lukášem budeme mít nějaký to řešení a já... No hele, uvidíme, to se dohodneme po telefonu. No, jasně, samozřejmě. Vejď, Luky. Tak tohle jsem jako to No, ale třeba vyřídil. No a ty nejseš v práci, Radku, ty jsi říkal, že jdeš do práce. Čekáme elektrikaři, to musí dělat. Jo, takhle. oblasti, jako to zdržuje. Nemůžeme dělat bez nich. A dostal nabídku včera od toho pana Bujerka, nemám vzal do práce. Koho jsi dostal? Nabídku na práci? No. Toho pana, Od toho pána, co přivez ty No, no. věci. A že se do tam mohl dojíždět. Co teď na to peníze nemám, že jo. A nemám vzal hned. Já Jo. jsem si tady I s paní mluvil. Příjemná paní, a i on pak. Hm. Je super. Perfektní chlap. Jo. No děkujem za to, že se tady někdo staví a něco No, vám no. donese a to. A děkujeme i všem, který prostě pomáhají pro ty pejsky tady a tak dále. Hele, Donesou já nám mám ještě v autě ty granule, já je potraviny. tady Sapče nechám, jestli už nemá, tak ji klidně dám. Ona má, ale Jo. je hoděj. Cože? Ona má, ale je hoděj se jí, že jo. No jasně, no ne, tak já zase víš co, aby to zase netahala nebo to někde nenechala, že jo, tak Ne, to klidně, má to pejsky miluje. jo, no já vím. Tady lidi, kteří milují pejsky, Aby toho prostě, nebylo tak zase jako hodně, víš, zase potom. Zajímavé, že to No, to se snaží. dohodneme, až dotočíme. Jinak hele, Míro, musíme ještě poděkovat Jirkoj, Lukášoj a Honza z Plzně, Dobře. Michal z Rokycan, ten poslal pro Jirku a pro Míšu, to vám ještě řeknu pak, a Honza a Šárka ze Švýcarska. No, já chci poděkovat i Lukášovi, že měl dneska powerbanku dobrou. Lukášoj, za co? Dal mi krásnou powerbanku, Powerbanku ti dal. nádhernou. Tu moji. Jo. Tu, jak jsem ti dal, říkal, že nefunguje tobě. Já jsem mu to říkal. A tobě funguje. Nevím, vyzkouším na tom telefonu. Vyzkouší. Já si myslím, že ti bude fungovat, protože podle mě fungovala, akorát, že to tam nefunguje asi třeba s tím Lukyho telefonem. No. Já to mám USB klasický, on tam má něco končovku, že jo. Uvidím, já to vyzkouším a... No je podle výkonu zátěže. Jo. Hele Míro, kdyby něco bylo potřeba, tak já se otočím až ve čtvrtek. Mhm. Jo, já Dobře. teď Já mám dneska docela radost, víš, tím, že jsem ta dneska... občanka, No to- jasně, to- no ještě ji nemáš v ruce, že jo. No, já no, tím, ale už je. No. Já tím, že jsem teď, jak bylo dlouho volno, tak mám to hodně v práci a mám nějaký ještě tenhle týden zařizování. Takže. No, dneska jsem neslyšel, tak mě nebudil. Cože? Dneska jsem neslyšel, jako tam někde. Jo. No, on tam Co říkal včera, ať mě nebudíš. kousek bydlí tady. Hráďa vždycky ráno přijde, hned hází sníh, víš, osolí a to. Je o tebe Pomete postaráno. to vozejk, abych se mohl pohybovat a to. Nic, hele, my si jdeme s Lukem tady ještě do boku. Viď? Chceš Řekneme si mikrofon? to. Vezmu si ho. Tak jsme si našli místo. Tak Luky, co je za zprávu? Za zprávu. Protože, počkej, já to jenom ještě objasním. V minulém videu jsme říkali, že jeden můj kamarád mi poslal doporučení na jednu léčebnu, oddělení, který je mužský, je to pro klidné pacienty se závislostí a je to oddělení, který vlastně je zaměřený na lidi, kteří nedávají tu režimovou léčbu. Ten režim není to tak jako přísný. Je to spíš jakoby
pro tebe. Oddělení se zaměřuje především na farmakologickou léčbu psychických onemocnění, nabízí ale také možnost psychoterapie, která je zaměřená na jednotlivé okruhy nemocí. Pacient dochází do dílen centrální činnostní terapie, což vlastně to si zažil i Tom, viď, že jo? Tam se chodilo taky. Je zde komunitní režim, pacienti se podílejí na organizaci drobných prací na oddělení a jiných aktivitách. Ve volném čase mají možnost četby, sledování TV a dalších kulturních a sportovních aktivit. A je tam sociální problematika, je řešená za pomocí sociální pracovnice a to důležité je tady dále léčíme pacienty závislé na návykových látkách, kteří nejsou schopni léčby na režimovém oddělení. Tak, tohle to je to, co mi doporučil ten kamarád Láďa. Zdravím, Vláďu. A Taky zdravím. jak to je, Luky, teda? Já jsem vám dneska volal, že už by mě přijali dokonce i tady ten týden. Dneska, hned. No, byl jsem docela hodně překvapený. No, jak to probíhalo? Počkej, ty jsi tam zavolal. Řekl jsem, jaký mám prostě problémy, že mám problémy prostě s tím alkoholem, že jsem prostě nedal ty léčby, že jsem teď byl momentálně vyautovaný jako z té léčebny. Jo, že jsi to nedal. No, tam docházelo prostě pozdě. No, stalo se, no. A tohle jsi jim řekl a oni ti řekli co? Řekli mi, že není prostě problém jako během tady toho týdne, že jim tam mám prostě zavolat. Aha. A že by mě tam hned prostě vzali, no. Byl jsem docela překvapený, většinou to trvá jako 2 měsíce nebo 3 měsíce a tady to mě docela jako zaskočilo, docela jsem byl jako z toho v šoku a doteď jsem jako v šoku, že většinou ten člověk čeká 4 nebo 3 měsíce. No, jasně, jako to bylo doteď furt, že jo. Já byl teda taky překvapený, když jsem pak s Luky mluvil a Luky mi řekl, že ho vezmou klidně jako zítra. Takže já jsem nelenil a zavolal jsem tam. Ptal jsem se na to a je to tak prostě, no. Je to tak a Luky, jaký jsou podmínky teda? Co musíš mít, splnit nebo udělat? Musím si dojít prostě ty doktorce, aby mi dala prostě to doporučení a Takže jenom doporučení a jedeme tam. Doporučení ti asi doktorka dá, to už měli minule, ne? Jo, já už jsem jí volal, že se tam mám otočit prostě ve čtvrtek. Takže je to tak, že chceš fakt do té léčebny ty sám, jo? Jo, chci. Já jenom chci uvést na pravou míru, ještě další věc. Já to musím všechno uvádět na pravou míru. Na to, že já jsem Luky mu řekl, že teda dáme poslední šanci teď konc Luky, to ti říkám i tady do videa, protože ta léčebna je 3,5 až 4 hodiny cesty odsaď. Jo, nebudem říkat, kde to je jedno. Jo, ale berme to tak, že to je v okruhu té bílé vody, kam jsme s Pepínem jeli tenkrát 4 hodiny. Jo. Je to něco podobného. Chceš, nechceš, Luky? Řekni si. Buď toto podstoupíš a budeš tam, a nebo zůstaneš tady na ulici, jak chceš. Jo? Já ti do ničeho nutit nebudu. Ale počítej s tím, že já za tebou jezdit nebudu každý víkend. Jo? Já samozřejmě... Že tě tam odvezu a bude to jenom na tobě. Samozřejmě, že nechci být jako na té ulici, nechci se opakovat, nechci se opakuj teď, jako. Nechci dělat ze své chudinku nebo to. A chci prostě pracovat, no. Tam se mi to prostě nepodařilo v té léčebně. Tam měli jiný normy. To byl kriminál, jak jsi říkal? No. OK, hele, já prostě si myslím, že tady to má cenu zkusit. Že já jsem o tomhle oddělení neslyšel, nevěděl jsem, jak to jako funguje. Existuje to, tak řekli ti, že tě vezmou, tak proč to asi neskusit? Já do toho klidně jdu, Luky, že tě tam odvezu a pomůžu ti se tam dostat. Jo? S tím, že je teď tenhle týden na to, aby si to zařídil, aby si tam zavolal, dohodnul se a v příštím týdnu buď to úterý nebo středa by bylo dobrý dohodnout to,
že bychom tam jeli. Jo. Protože fakt je to 4 hodiny cesty, budeme muset vyjet ráno, abych tě tam odvez. Já si vezmu z práci jako volno na ten jeden den, odvezu tě a uvidíme. Souhlasíš? Jo, souhlasím. Jo. Baťoch a tohle to všechno to máš u mamky, ne? Jo. Nemáš? Máš nebo ne? No, jak co, no. Jsme to tam rozkradli. Ale u mamky ti to rozkradli, ne? Ne, nemyslím jako u mamky, já jsem to měl na balkoně. Je takhle. No Luky, hele, uvidíme, co bude potřeba. Jako, víme, že toho moc potřeba není, že jo? Tak jako spodní prádlo, kalhoty to máš, ne? A tady ty věci. Nebo spodní prádlo ti dám zase. Bundu máš taky, ta je dobrá, ne? Co? Hele, tam budeš mít čas, klid, se všechno dá dokupy. Necháš si tam posílat sociálku a... Co? Jo. Ne, já fakt nechci, aby to vypadalo, nebo aby to bylo tak, že já tě do toho tlačím, jo? Ty mě do toho netlačíš. Jo? Kdybych nechtěl, tak bych tě, Jo? tak bych tě ani nevolal. Viděli jste to v tom minulém videu, já jsem to Lukášovi Ty jsi mi to přečet, navrhnul. ukázal jsem ti to a řekl jsem mi to na tobě a v pondělí Jo. si tam buď to zavolej, nebo ne. A Luky mi dneska volal, že tam volal. Kdybych nechtěl, tak tam asi nevolám. Takže počítej s tímhle, no. OK. Takže zítra, pozítří, zítra zavolej tam, že teda jo, a že příští týden buď to úterý nebo středa. No já musím ve čtvrtek s tou doktorkou. No ale ta ti to do té doby napíše. Jo. Takže já bych potřeboval, aby ty jsi tam co nejdřív zavolal. Dneska ona říkala paní, že do 3 hodin se tam může volat. Že tam je do 3, pojď na tom čísle. Máš to uložený, to číslo? No mám, samozřejmě. Jo, a to ještě Luky mi dával číslo, vlastně, to musím říct, že já jsem vlastně číslo neměl. Nebo měl, ale jinam, že jo. Tam bylo, já co jsem ti dal, tak oni tě přepojovali jinam No, a ty jsi mi pak dával to správné číslo, kam přímo volat na to oddělení. Takže já ho mám uložený, když tak teda už. Takže zítra bych tam zavolal Luky, potvrdil ten termín úterý nebo středa, to se s nima dohodni, s tím, že tam přijedeme okolo 12 hodiny. jo. No a já jsem mezi tím jsem si psal s Danem a s Ivetou. A říkal jsem jim, že ta možnost je a oni se nabídli, že by tě zase den předtím vzali k sobě. No, to by bylo dobrý, no. Protože tam bys měl přijet střízlivý. Jo. Jo? Uděláme to tak. OK. Napadá ti něco, co by jako to? No, co mi napadá, to je poslední vlastně ta léčba. Hlavně musím poděkovat tím lidem, co mi vlastně pomáhají celkově. Z toho se hodně prostě vážím a prostě nechci být prostě v nějakém stanu, chci prostě normálně fungovat a prostě depít, no. Já si myslím, že když tady na tom oddělení, když vydržíš, tam může být jak chceš dlouho, si myslím. No? A když tam vydržíš a budeš tam fungovat, takže se dáš do kupilky, že bys mohl, že tam dostaneš tu šanci, ale musíš tam vydržet a musíš to dát. Hele, jak říkám, jo, uvědom si, fakt počítej s tím, že to je daleko, že za tebou jezdit prostě nebudu. Samozřejmě můžu ti poslat nějaký balíček třeba, jako jo, ale nebude to jako v Kosmonosích ten servis. Prostě dostaneš do začátku, a pak ti přijde hmotka a starej se. Jo? K čemu mě to bude, když tam se budu jenom léčit? Tam se jedná prostě, aby jsme se prostě z toho a to mě bude jenom zajímat. Jo. A jestli to bude dobrý, tak tam vydržím a... Jo. Oni tě tam třeba nějak zamedikují, dát nějaký prášky a bude to fungovat, no. Jo. Tvoje doktorka už ti nechce psát ty léky, viď? Ty tvý návykový? Ne, to má prostě, to jí poslali z léčebny, že tady to mě nemá posílat, protože ohledně, když piju. Jo, takže ve zprávě z léčebny bylo napsané, že nesmíš tyhle ty léky a ona tě nenapíše už. Ne.
No jo, no, tak protože se toho zneužívá, že jo, já jsem to dělal taky. Tohle to. Ach jo. Teď si musím kupovat léky za 120 korun, co jsem si kupoval za 6 korun. Nějaký jiný prostě máš. Na spaní. No jsou nějaký nenávykový, ne? Jak se to jmenuje? Tritiko? Jo. Jo. No a když na to nemáš, jako, tak No jo, no. Jo. To tak jako bohužel, Luky, no. Určitě je Tritiko lepší než nějaký Neurol, jako jo, to je jako 100krát, ale tam prostě to chce nějakou dobu brát a nesmíš na to pít, na ty léky a tohle, to je prostě klasika, prostě na žádný léky by se nemělo no pít, jasně, no. Já jsem Tak jo, hele Luky, pojďme to shrnout. Zítra tam voláš, domluvíš termín úterý, středa, zavoláš mi zítra, hned Jo. po tom, co tam se dohodneš, tak mi zavoláš a já si to zařídím a příští týden pojedem. Zařídíš si to doporučení od té doktorky a jedem, jo? Jo. Tak jo. Já teď jedu ještě za tou Míšou a ještě vám vlastně řeknu, co mi Míša řekne. Tak, viděli jste Míru, Lukyho, za Jirkou už dneska nestíhám, ale byl jsem za tou Míšou. A mám vyřídit pozdravy a Míša se má fajn. Ptali jste se hodně na ní na živém streamu a Míša je na azyláku, tak jak jsme už říkali předtím. A fakt se má dobře, nic jí nechybí a říkala, že o ní můžu říct do videa a všechny pozdravovat. Tak jo, jsem rád, že se to povedlo a že Míša je fakt spokojená. A vlastně to od toho Michala s Rokycancem předal, co jsem měl a já mu ještě chci poděkovat, Míša taky samozřejmě děkuje, my jsme mu poděkovali soukromně přes video. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa. Další video bude asi nejspíš už zase o Lukym, jestli nezařídil ten papír a vlastně jestli mu vyšel nebo nevyšel termín. Tak jo, mějte se fajn a uvidíme se. Čau.